Dobrý den, vítejte v Praze z Líčíně. Jmenuji se Petr Čížek, jsem makléřem společnosti Next Reality a přináším vám nabídku prodeje bytu o dispozici 2 plus KK s vlastní zahradou a terasou orientovanou na jižní stranu domu. Pojďme se na ně společně podívat. V blízkosti je autobusová zastávka městské hromadné dopravy s dobrou dostupností na metro B, Stodůlky a Zličín, kam dorazíte zhruba za 10 minut. V blízkosti je také kompletní občanská vybavenost. Svůj volný čas můžete trávit ne na terase bytu, ale můžete využít také přilehlých parků, workoutových hřišť, cyklistických a turistických stezek. Pojďme se na vše podívat z dronu. Pokud vás nabídka této nemovitosti zaujala, kontaktujte mě a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak je dělám já, kontaktujte mě také a já vám s prodejem či pronájmem vaší nemovitosti rád pomohu. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.